Jo, ty máš Aska. Tyba by tam bylo jako... Kde máte silný slabý? A takhle to vypadá, když se vám na auto vrhnou kobylky. Samé kobylky. Ale to jsou moje! Pojďme dát. Kamera, jedem. Počkáme. Je vidět, že je plné hlediště. Monotónní koncert. Až přišlo k sání, ať na ní nečekám. Nevím, čemu lhaní, já tak jsem zůstal sám. Sám hledání, výbání. Fronta na knoflíky. Všichni mají hlad, protože ještě nesnídali. Včera zbížel jenom maso ze špaget. Tomuhle se říká očichávání špinavých rukou. Za špinavou ruku každý vezme knoflík. A tady máme prvního prasáka, který si umyl ruce. Největší zážitek byly ze svatby a to je... Říkáte? Maruš! Neruš! Ne, tam je Maruš, tady je Neruš. Že narozeninoví oslavenci letí do vody. Pozor, pozor, kamera! Kamera, akce! Bacha! Uhni! Klik! Bacha, bacha, bacha! Jak to jmena? Koucho! Kamera, 14! 3! A... A on má narosky, nebo tak mi to? Já čeká, až mě zabije. On má narosky, ještě že nemám já. Já mám až 17, když prosíš takovou. Zajímavý začátek tábora? Jo. Tak. Tome, všechno nejlepší. Všechno nejlepší, Tome. Já ti gratuluju, všechno nejlepší. A tohle, malá, malá. Tak ho tam dožduchnite. Ne, nebyl jsem tam celé. Tak ho tam dožduchni. No ano, pořádně. No, žduchni ho, ano, dělej. No, ještě. Onem, jo. Hezky. Teď už tam byl celý, jo. A co Jura? Já nemám narozeniny. Pojď, Juro. Já radši. Ano, klasické nahánění. Stejně z toho nikdo nebude už ve vodě.
Tábor na můj povel. Pozor! Vajce, hleď! Vajkováč je toho pochodem vchod. Lajku, styč. Přímo, hleď. Lajkováč je to zařadit. Prohlašuji náš tábor do zahájení. Pohop, rozchod. Co je telefon? Ono to zbouřilo. A pak tě někdo s půlkou deky skrel. Kytary to, když zazní tmou, porovic nebe nad hlavou. Sakra! Celkový plavidlo, no teda. Kurně, zavostřit to nendo. Čau. A už je ve vodě. Tam. Tibor, ty je na jezu. Ale já nechci teď zjistit, že na to mám alergii na sluchy. Ty říkáš, že už ne? No, vím, čí já s tím neumím jest, ale... Je to doma úplně krásně. Je to úplně krásně. Jak českým bagrem. No, mě to jde... A, mě to spadlo. To není český bagr. To jsou čínský... To způsob... Čínský vůlek. Takhle se klasicky chodí na sněvy. Kde jaký osel nosí vambu? Poté, co jste velmi úspěšně překonali první nástrahy, které na vás číhaly na čínském území, se vyskytli před dalším, sice drobným, ale přesto závažným problémem. Čína, to není jenom území, kde žijí lidé, ale to jsou taky řeky.
často bych řekl řeky velmi široké a velmi dravé a velmi nebezpečné. Co víc, Čína není příliš bohatým státem, takže nedá se počítat s tím, že tím jsou moc. Přesto je vaším úkolem překonat největší čínskou řeku, která to je, víte to někdo? Já. Dobře, a druhá největší, která? Huanghe! Víte, proč se Huanghe jmenuje Huanghe? Ano. Čína! Tady vidíte Číňany. Čínská lidově demokratická republika bude soutěžit. Bude soutěžit v plavání, bude to drsná konkurence. Tady vidíme mužskou část Čínské lidově demokratické republiky. Vyhrajem! Pozdrav čínskej. A výborně, mužská část Čínské lidově demokratické republiky. Připravíš? Pozor! Teď, start! Čína je polomrtvá! Skvělá se branka, už se veze. Ano! Všechno? Takže pro příchozí, nově příchozí orly zopakujeme, co se ještě bude dít. Upír. Takže dneska jsme se ocitli na vánočních ostrovech a uděláme si jeden vánoční dáreček pro všechny, pro někoho, koho si vylosujete tady z tohohle ešusu, vytáhnete si lístek a tomu človíčkovi nachystáte vánoční dárek, který potom dáme pod ozdobený stromeček. Takže to je jeden úkol. Další úkol je každýho zvlášť vyrobit jednu vánoční ozdobu na vánoční stromeček. Na tu ozdobu máte čas do 5 hodin. A tady tahle ta ozdoba se potom bude hodnotit do celkového bodování, do etapy. To je druhý úkol. A třetí úkol, který vlastně můžete plnit až do sněmu a potom do ohně, který bude večer, bude televize s vánoční tématikou, protože máme štědrý den, tak si každá družinka vytáhne jeden lísteček z tohohle plecháčku a jeden lísteček z tohohle hrnečku. A potom si připraví program na tuto televizi.
Sorčka. Sorčka nechytíš. Jsou tady. Já jsem to šel. Jaký kroky? Proti kroky. Co? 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 Ahoj, babi! Čau, mami! Porodcové. Vážení diváci, je to další část vaší oblíbené soutěže Doremi. V tomto díle jsme pro vás vybrali opravdový profesionál. Jako pozvání pozvali naše. Slavík ze Šlapanic. O, hezky. No tak, zase. Okay, a Miley Showman. O, bez! Přes! Lenda! Louku! Důvod mám, jo! Že se jde tak těžko ven! Obluj! Raz, dva, a raz, dva, tři. Anglickou chceme, my chceme anglickou. Ondíku, máš to tam? Jo! Jednu děvočku já maju pil. Já někdy profil máju, hraju na gitaru. Jednu děvočku já maju pil. Taká kultura, taky na noc. Máme tady předpověď počasí. Dneska v noci bude 10 až 15 stupňů Celsia a bude velice pršet. Ráno vyjde slunko 5 hodin a 45 minut a budou padat šišky, jo? Dneska je tady paráda a pozval jsem si tady Vaška z Ruletiku, jo? Vaška! Pravda, jestli Ruletici některé písničky nespívají oni, jo? No tak, z poloviny pravda, z poloviny lež. A Vašku, mohl bys nám ukázat, jaká je ta polovina pravda? To víš, že Vítku. Tak, jdi do toho! Zdál se mi zdál. Zas ten sen a já nezmůžu nic, ne, proč mě u srdce bolí, vyléčí to čas, ten, který už ty nemůžeš mít, protože jsi tam, odkud není. Pozor! Teď! Každý hledá svoji botu. Boty lítají všude okolo. Toho pak asi bude tento sandál. Yeah.
ze zadu. Nula. Tři zlatý? Já nula. Dobrý. Ty máš nic jít? Já mám večera se jim anko. Já hlídám se tam. Já hlídám se tam. Já jsem dělal ho ještě. Teď mám první lidi mohli na sousadí. Jo, jo. Já mám, já jsem tam. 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 Tady ještě jeden modrý. A vy někdo máš výhodem. Já jsem tam. Já jsem tam. Já jsem tam. Niky, ty mi se máš? Já jsem tam. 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 Je to počet hlavně na jednotlivce, nejen na jednotlivce. Počet vlastně těch motýlů, který jste nazbírali, vydělíme počtem lidí, co je v družinice. Takže na šestém místě se umístili mořeplavci. Ano! I nazbírali zhruba každý 5 motýlů. Na pátém místě každý nazbíral 10 zhruba. Jsou trampíci. Na čtvrtém místě je Odisa a Odisa nazbíral zhruba 3,5 motýla. Na třetím, místě jsou titáni, každý nazbíral zhruba 21. Na druhém místě jsou a na prvním místě Ačka, ty nazbírali zhruba každý 24. Jo! Kolik nazbírali? No a co to je za boha, nebo jaký ho nevíš? A ty tak titání, pavou. Se mu přesně udělat. Buher. Kuře. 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 To je. Tady. Tak kuře, ty mlčíš taky, že? Ty dvě jsou tvoje? To je dobrý nápad, jo. Roman. Okamžitě, okamžitě sprintujte ty kufry pořádně podložit. Teď jdu. Nápadně natáčíme, co se děje v hangáru. Nikdo nic neví. Všichni se chovají normálně, až na některé osoby. Nacházíme se v Argentině. Právě probíhá národní sport Argentiny a to je fotbal. A ve chvíli, kdy budete mít 5 polínek hotových, tak stoupnete, budete mít 5 polínek nad hlavu, každý bude mít 2. První dřevorubecká disciplína. V tu chvíli se vám stopuje čas, jo? Takže, je to jasný? Připravit? Pozor, teď! Teď je tam. Už něco si můžeš pokazit. Jo, tak asi nevím. Tak se netrefí do pole. Hezký. Tam. Šnico, jo. Ještě jednou. Jo. Je tam. Takže paráda. Trampíci mají
tři. A skišnicu, jsi borec. Ano. Tak, dávej moc prudky, jo. Tak, můžeš? Jo. Tak, pojď prosím s pravítkem. Tak je semka. Je od kraje toho papíru. To znamená od 10. 15 cm je, 5 cm je první přesah. Tak se toto nebyl. Druhý je dobrý. Prýt, tam je. Tam je. Dobře, jaký špicu to bude? Málo. Jo. Je tady, já jo. Jakou mě, já to vidím. Já to vidím. Já to vidím. Trochu, zlata, co, Franto? Odešla? Ačku, lopne. Sejkone, připravit se, pozor, teď. Tak, nazvedni se trošku. Já to oddělám. Tak, připravit. Pozor. Kill. Drž to, drž to. No, to je samozřejmě. To se držá. Ježiši Maria to neudělá. Ganíša. Samozřejmě. To je poprvé, teprve. Co těžíš? Můžeš? Závodíš s těma. Jak se jim nadává. Dva. Jedna. Pozor. Teď. To vydržíš. Všichni se udělal, všichni vydržel 6, ty vydržíš 10. Kolik má? Kolik má můj brácha? Půl minuty zatím. Ty jsi měla... Ty jsi měla 27, on má už 30. To 12. Rychlí, ale. 6, 7, 8, 9, 10, Debra, 11, 12, maky, 13, a ještě 4krát, pojď honem, 17, 18, ne honem, ještě 2krát, 19, a ještě 10, a 20, a pojď, pojď sem. Tady, tady, tady. Au. Ježiš, si to má jako přeje. Aha. Koala byl v půlce, možná víc za půlkou a spadla mu noha. Zvládneš, teď už to bude těžší, ale bacha. Mouchovi to zprávě. Moucha, to musíš ještě hodně přidat. Je to celý cuc. Ulítlek! Doma jedna byl? Jo, první. Dva. Jasně. To se mi šumí. A mám to, stop. Jde to 50. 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 J
Pání bude hotové. Povedlo se? Jo. Já, kamera, ano. Povedlo se, Juro, povedlo. Ukažte ho. Krásný, pačaný. Bublalo, když to celý den děláte to. Tak snad se nějak dovede slovo. A když jsme to dělali tak dlouho. Ne, nejlepší. Stálo to za to. A hned se kousnout biskupce. Biskupanej. Ne, ale můj. Vyvolávací cena 5, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 10 poprvé, 10 podruhé, a pozor, 10 po třetí a prodáno téhle slečně otikovaném tričku. Příboje, nůž, vidlička. Zkouknu. Můžeš potřebovat 9 rožíček, 3 vidličky. No, tady to máš. Řekám, kdo to riskuju. Štěrným dím dřevem po rámu. Řádí tam to strašivo. Jmenuje se Jožin. Pravdu, buď upřímný. To nejcennější, co máš, je tvoje čest a kdo ji ztratí, jako by byl již na půl mrtev. Zapaluj oheň lásky. Měj rád přírodu, ochrání všude kolem, pomáhej lidem a nedopuď, aby tvoje mysl zasmíly nenávist a falš. Zapaluj oheň velké rady. V jeho září se utuží vztahy nás všech. Prosím plameny, ať zahřejí srdce pokryta ledovým krunýřem nepochopení. Prosím vítr, ať zanese jejich poselství do všech míst, kde bijí srdce vyznavačů mládí a radostí. A prosím tebe, ohni, buď průvodcem a strážcem na naší nové cestě. A když se zvedám s písničkou známou a přestí ráno, na kem se snáší, za chvíli půjdu můjem. Volám se dál, růžíši, ohem se záší, zase se půjdem, volám se dál. Thank you.
První jako na řadu přijde Katka. Katko, pojď za jo, přistopnu. A slib, že to, co teďkom předvedeš, tak to bude pozdější.